Ahoj, děti! Probíráme stranu 17 a pustíme se do druhého cvičení. Prohlížím druhé cvičení a si říkám, že tohle zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, za chvíli si to řešení ukážeme. Tak děkuji. Řešení? trochu zmenším, ještě trošku. Co jste udělali na začátku? No nejdříve jste si přečetli zadání. Na číselné ose vyznač násobky jedné a vyznačené body popiš. Takže když vyznačují násobky jedné, tak poskakují po jedné, takže do deseti všechny všechna čísla označená, no a násobky 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no přece nic zas tak těžkého, tohle musíte mít dobře, že je to tak, výborně, gratulace.